Letošní sezóna Čermák a Hrachovec Adam Kapů znovu ukazuje české talentované rallyové jezdce v tom nejlepším světle. Skvělé výkony ale podávají i zkušení Kapoví matadoři a závody jsou až na výjimky nesmírně vyrovnané. Ve Fulneku rozhodli o vítězi závodu pouhé 0,2 sekundy a nuda nebyla ani v rámci jubilejního 30. ročníku Rally Vyškov. K parádnímu závodění přispěl i lídr průběžného pořadí Adam Kapů Jakub Jančík. Na oblíbený podnik, který sliboval pěkné počasí, se těšil. Včera vlastně na seznamovačkách bylo hezky a dneska je taky hezky, což znamená, že by možná Vyškov konečně mohl zničit tu kletbu, že v sobotu vždycky je hnusně. Takže všichni jsme se dívali, že jedeme na stejných kolách, takže o toto je zajímavější a jsem radši aj obměnili ty RZ-ty, že už to není stejné jako minulý rok a líbí se mi to, když ty soutěže rok od roku jsou aspoň v něčem jiné, takže jede se to, sem tam se jde obráceně, sem tam jsou nové úseky, třeba na té Ivanovické bráně je přidaný moc hezký úsek rychlý, takže mě se to taky líbí. Mokré podmínky Jakubovi Jančíkovi v předešlých závodech ale očividně nevadily, vždyť letos zatím ještě nenašel přemožitele a ovládl všechny 4 úvodní podniky. Ne, že bych byl úplně s Mokrem nějaký velký kamarád, ale ne, že by mi zase nějak extra vadilo, každopádně to sucho je přináší takové jako balancovanější podmínky a člověk nemusí se starat o ty pneumatiky tak, jako když jsou proměnlivé jako podmínky, takže jsem asi rád za to sucho a za to, že by mělo takhle zůstat po celou dobu závodu. S průběhem sezóny mohl být lídr Adam Kapů prozatím spokojený. Na jedné malé slabině ale přeci jen chtěl zapracovat. Minulý závod jsme nějak zaspali, nebo v podstatě všechny závody nějak zaspáváme na začátku, takže to bych chtěl nějak zkusit eliminovat a zaměřit se na to už od první RZ. Druhý muž průběžného pořadí Dominik Jakeš na loňský ročník Rally Vyškov neměl úplně nejlepší vzpomínky a věřil, že tentokrát vše dopadne lépe. My jsme tu měli minulý rok smů, nám praskla posa, takže letos si jdem spravit chuť a soutěž je to krásná, tak si jdem učit. Pro letošní sezónu neobvyklé podnební podmínky Jakešovi udělali radost. Je to asi první závod, je také počasí stále, takže já se na to těším, pojedem asi všichni tvrdé vepředu a vzadu asi střední a odpoledne možná pojedem všichni na tvrdý, uvidíme. Ve Fulneku Dominikovi neseděl měřený test odry, což měl v plánu analyzovat u onboardu. Já jsem to poprvé, takže to bylo neznalost tratí a všechno. První sezona v Kapu, takže teď to bude lepší. Třetí nejrychlejší muž letošního Adam Kapu Tomáš Arnošt na Rally Fulnek v odpolední sekci vyletěl z trati a zádí vozu se zastavil o strom. Jeho Adam byl značně poškozený. Tomu, že se podívá do Vyškova, tehdy moc nevěřil. Po třech náročných týdnech ale na startu přeci jen nechyběl. No, bylo to takový dost hektický, já jsem si řekl, že to nebudu vůbec nějak hrotit. Každopádně mám super podporu od mý manželky a od mýho okolí, takže všechno to klaplo. Podařilo se mi to ve čtvrtek večer postavit prostě na kola, naložil jsem to, odjel jsem na závody. Nestihla se lakovna, ale tak to už je taková druhořadá věc. Hlavně je, že jsme tady. Vyškovská rally je Arnoštovým oblíbeným podnikem a závod si chtěl po posledních problémech hlavně užít. Vyškov mám rád, jsou tady nějaký změny, což mě docela mrzí, že se nejede třeba okolo toho zámku, takový ty technický pasáže se trošku vyřadily. Na jedné RZ-tě to připomíná Fulnek, že tam jedeme asi 5 km pořád rovně, takže to bude takový zajímavý, ale jinak jsem spokojený, je to tady hezký, budeme se to užívat, nebudeme ani nějak hledět na výsledek. Já tady mám z loňska reparát, když jsem tady přežehlil lampu veřejného osvětlení, tam jsem se připravil o druhé místo, na Fulneku jsme bourali, takže my si to tady jdeme užít pro sebe, aby jsme měli radost a dojet do cíle hlavně. A do pomoci k tomu mělo i krásné počasí. Konečně normální počasí, jasná volba gum, takže nezbývá nic jiného, než si to užít. Ondřej Studénka ztrácel na Arnošta v průběžném pořadí pouhé 4 body. Na Vyškově chtěl navázat na 3. místo z Fulneku. Věděl ale, že ho nečeká nic lehkého. Složitější to bude v tom, že je nás tady zase dost. A bude to rychlé, ale jinak se toho nebojíme. Vyškov se nám líbí, jednou jsme tady startovali, sice jsme nedokončili, ale startovali jsme tady jednou v roce 2019, od té doby se to trošku změnilo, ale líbí se nám to. Před závodem ve Vyškově Studénka změnil vizáž, důvod byl jednoduchý. Já jsem kluky upozorňoval, že když se oholím, tak vyhrávám. Soupeři se tak museli mít na pozoru, taktiku měl Studénka jasnou. Dneska bychom chtěli zrychlovat určitě, chceme závodit, uvidíme, jak nám to půjde. Už bychom se chtěli trošku projevit v té skupině. V průběžném hodnocení 5. Michal Kolář mezi podniky ve Fulneku a Vyškově absolvoval také slavnou Barunku. Na Zlínsku dobře potrénoval a měl v plánu Studénku prohánět. Určitě budeme chtět bojovat s Ondrou, aby to nedostal za zadarmo jak ve Fulneku, ale na Barunce jsme se rozjeli, tak já doufám, že tady ty kilometry z Barunky nějak zužitkujeme a bude se nám tady dařit a pojedeme rychle. Na Barunce Kolář zbytečně neriskoval. Na oblíbeném podniku ve Vyškově nechtěl chybět. Mně se taky Vyškov líbí, právě jsme
jsme nemohli na Barunce nic udělat auto, aby jsme mohli startovat tady na Vyškově, aby jsme bodovali do kapu, a mně připadají ty rychlostky rok od roku rychlejší tady. Ale jinak super soutěž. Na suchý závod se Kolář těšil. Já jsem z toho počasí nadšený. Teď 3 závody po sobě jsme měli střídavé počasí, jsme nevěděli, co bude to, a dneska to vypadá, že bude pěkně, tak doufám, že pojedeme rychle. Posledním do party byl ve Vyškově Radim Orava. Na 5. Michala Koláře v průběžném hodnocení ztrácel 2 body. Do závodního kolotoče se vracel poté, co musel závod ve Fulneku vynechat kvůli nemoci. No bohužel tady před Fulnekem jsem dostal covid, takže jsem ho proležel v posteli Fulnek. Závod ve Vyškově má Orava rád a nejvíce těšil na rychlostní zkoušku Ivanovická brána. Ta je těžká na rozpis, to mi vyhovuje. Takže navíc teď je tam i ta kukuřice vysoká, která to si myslím ještě stíží, takže na to se těším. I Orava kvitoval, že by tentokrát nemělo pršet. Asi jo, no, já jsem si té vody užil před týdnem dost na Barunce, takže radši dneska sucho určitě. Účast na Barunce byla pro Oravu po nemoci náročná, nicméně šlo o cenou zkušenost. Trošku jsem to jako cítil po tom covidu, že to ještě není úplně dopové, ale jako dala mi, že na vodě už vím, jak Hankook funguje. Ale jsem rád, že je sucho dneska určitě. Na Vyškovsku na posádky čekalo 8 rychlostních zkoušek ve 2 sekcích. RZ-ty doznaly oproti loňsku řady změn. Podivická se jela opačně a další 2 byly zkráceny. Do harmonogramu se ale vrátila Vyškovská perla, měřený test Ivanovická brána. Tentokrát už ve své nejdelší podobě, ale proti tradici v opačném směru se staronovým zakončením zkoušky. Nejlepší formu v dopolední sekci ukázal Dominik Jakeš. Ten dokázal opanovat první 3 měřené testy a pouze na Podivické se musel sklonit před Jakubem Jančíkem. Na vedoucí pozici měl ale jen hubený náskok, 6 desetin sekundy. Nějak mi to sedlo dopoledne, ty první 3 RZ-ty, ta poslední nám moc nesedla, ale jako jeli jsme rychle, tak uvidíme, budeme se snažit druhý průjezd zrychlit. Moc prostoru na získávání dalších vteřin už ale na vyškovských RZ-tách nezbylo. Jako zrychlit tam jde ještě celkem dost, ale pak už je to také na hraně, takže pojedeme tak, aby jsme dojeli do cíle, aby jsme trochu zrychlili. Tradiční šotolinový povrch Jakešovi problémy nedělal. Jedna z rychlostních zkoušek ho ale příliš nezaujala. Já si to užívám na těch šotolinách. Až na ten areál JZD, na té, teď si nemůžu vzpomínat, na té poslední, tak je to pěkná. Jakub Jančík se tentokrát po dopolední sekci musel spokojit s průběžnou 2. pozicí. Sice na úvod nezaspal, ale ani přesto na výborně jedoucího Jakeše prozatím nestačil. Já jsem nad tím přemýšlel, ale už byste se možná měli jako dostat k tomu, že já jsem fakt tlačil už od rána, ale ten Dominik prostě jede tak, jak jede, a už to teda není tím, že bych zaspal, ale on fakt jako neskutečně tlačí, takže myslím si, že nám to vyšlo a i jako ty RZ-ty, ale prostě jsme za ním. Ale tak o to je zase zajímavější, a aspoň tu poslední RZ-tu v té první sekci jsme si urvali pro sebe a ten největší náskok pro něho jsme dokázali stáhnout zpátky, takže jsme teďka 6 desetin od sebe. A začíná 2. runda, my jedeme v podstatě stejné gumy, my už jsme mezi 2. a 3. jsme přehazovali už na tvrdší dozadu, že už se to přehřívalo. Takže teďka jedeme zase to stejné nastavení a uvidíme, co to dá. No, jako chceme tlačit, chceme jet rychle, myslím, že Dominik taky, takže doufám, že to vyjde. Odpolední sekce tak slibovala hodně napínavou bitvu o první flek. Vím o rezervách, kde co by se ještě dalo, ale je to fakt těžké hledat takové úplně drobnosti, on nám dává, teď jsem se díval, 2000 na kilometr. Nevím, jako už zkoušíme fakt 10 dá, no, takže uvidíme. Tomáš Arnošt byl v dopolední sekci 3x třetí, na úvodce ale musel smířit se 4. místem, když kromě Jakeše s Jančíkem nestačil ještě na Ondřeje Studénku. Výsledkem byla prozatímní bronzová příčka. Na 2. Jančíka už ale ztrácel přes 30 minut a bylo jasné, že boj o vyšší místa se ho týkat nebude. Nehodu z Fulneku měl stále v hlavě. No, není to tak, jak jsem si představoval, já jsem věděl, že s klukama vepředu bojovat tady nebudu, že tam je to tempo vyhrocený. Myslel jsem si, že budu někde tam, kde jsem, ale každopádně jsem si myslel, že to bude lepší, takže je to takový dobrý. O taktice na odpoledne měl Arnošt jasno. Zkusím dát dozadu tvrdý gumy, protože teď jsme jeli střední, auto se mi pořád pakuje, je to takový neklidný, nevím, jestli to je mnou nebo tím autem. Z toho vyplývá je pak nějaký chyby, které dělám, takže uvidíme. No. Studna s Čakem se vzadu trošku melou mezi sebou, jsou na dostřel nám, takže budeme chtít udržet tu trojku, takže uvidím. Po nehodě ve Fulneku se Arnošt ve voze necítil úplně komfortně. Auto je opravený, geometrie je nastavená, ale popravdě se mi tam něco prostě nelíbí. Je to takový neklidný, pořád se nám to pakuje, v těch zatáčkách, na brzdách nás předbíhá zadek a to je prostě
to, co mě pak znervozňuje a vyplývají z toho chyby. Čtvrtý Michal Kolář na Arnošta ztrácel 7 vteřin, tak klidně mohl před odpolední sekcí pomýšlet i výš. Musel se mít ale také na pozoru, protože před pátým Studénkou měl náskok jen půl vteřiny. To ještě dva blázni vepředu, ty jsou úplně mimo a my jsme tam s Ondrou, s Radimem a jedeme si nějaké svoje tempo. Někde jsme dostali, někde dostali oni a uvidíme, teď ta druhá sekce rozhodne, no tak budeme se zkusit tlačit a uvidíme, nám šla Ivanovická brána, tak jestli tam dokážeme zase získat nějaký čas a uvidíme, jak nám to půjde. No. Podle Michala Koláře jsou vyškovské měřené testy rok od roku rychlejší. O tom, který se mu líbí nejméně, měl jasno. Mně se moc nelíbí ta jednička, to je takové, tam se člověk moc nesveze, taky je to rychle a to, ale za mě je Ivanovická brána nejlepší. Tam se člověk sveze, je dlouhá, chytne tam nějaké tempo, takže za mě je super. Ondřej Studénka zaznamenal dvě třetí místa a jednou byl čtvrtý a pátý. Před závodem chtěl bojovat o třetí příčku a vzhledem k tomu, že mu na Arnošta chybilo lehce přes 8 vteřin, úplná utopie to stále nebyla. Ráno jsme určitě chtěli, zkusili jsme to na jednice, povedlo se nám to, dvojka nám vůbec nevyšla, několik krizí, průserů, nešlo to. A pak jsme to zkusili znovu, ale bohužel už ta ztráta je větší, uvidíme, jestli se nám to povede zatáhnout. Zkusíme. Proto, aby své cíle naplnil, bylo potřeba vylepšit výkon na rychlostní zkoušce Ivanovická brána. Mně se zdálo, že jsem to prostě zaspal, že jsme prostě odstartovali a mně to nešlo, nemohl jsem se do toho dostat. Brzdil jsem brzo, bylo to špatně prostě, nešlo to. Průběžné pořadí uzavíral Radim Orava. Nejlepší umístění zaznamenal na Ivanovické bráně, kde s Adamů zapsal čtvrtý nejrychlejší čas. I kvůli nedávnému covidu mu ale dopolední sekce v kombinaci s účastí na Barumce dala pořádně zabrat. Cítím se hodně unavený, nějak ta Barumka na mě začíná dolehat, ale tak zatím jdeme skoro ve vteřině s tím, co s nima mám je, takže v pohodě. Před odpolední sekcí, ale jak se říká, neházel flintu do žita. No, tak jako zase bych chtěl toho Michala s tím Ondrou ještě potrápit, ať aspoň na to čtvrté místo skočíme, tak uvidíme, jak nám to půjde. No. Vzhledem k umístění si Orava pochopitelně nejvíc užil rychlostní zkoušku Ivanovická brána. Ty ostatní, jako klasický výškov to je prostě, takže tam nás nic nového nečekalo. Některé ty lesní rychlé úseky mi úplně jako nesedí, hold už prostě, už jsem starý pes a ty zatáčky, v kterých se to vyhrává, prostě tam už asi úplně nezrychlím. No. V odpolední sekci vrhl Jakub Jančík všechny své síly do útoku na první místo. Ten byl úspěšný hned v páté RZ-tě a v šesté vedení ještě mírně navýšil. V posledních dvou měřených testech se musel sklonit před Dominikem Jakešem. Přesto nakonec dokázal o pouhých 0,8 sekundy vedoucí pozici udržet a mohl se po páté za sebou radovat z dílčího triumfu. Bylo to fakt hodně vyrovnané a možná to je asi tím, že byly ty podmínky vyrovnanější a asi máme možná víc zkušeností na té vodě, takže teďka to bylo hodně pro všechny jako fakt stejné, co se týče pneumatik. Takže jsme měli prostě fakt ty nejvyrovnanější podmínky a Dominikovi se dařilo a zase se prostě potvrzuje, že by se neměl podceňovat, protože jede neskutečně a fakt dokáže tlačit. Takže jsme to teďka viděli trošku z toho druhého pohledu, ale bylo to fakt super a zase jsme se tlačili prostě na desetinky a snažili jsme se vymýšlet tu rychlost všude, kde se dala, a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Vyškovský závod si vítěz pochopitelně užil. Bavilo to strašně, jako tady ty zkoušky jsou neskutečné a Vyškov patří jako k jedným mojím nejúlnějším soutěžím, takže jsem rád, že jsme měli konečně prostor nějak si zazávodit a že to nenapadlo nějak jako nějak blbě. Nebyl ten račický skok už trochu moc? Byl, protože jsme tam měli těžit, ale nakonec jsme to ještě prosrali, protože jsme skočili a já jsem měl volant o 90 stupňů doleva, to utylo rovně, já jsem z toho byl vyhukaný další 3 kilometry, neměl jsem to tak podržet, teďka už to vím, ale dopadlo to naštěstí dobře. No. Dominik Jakeš se i přes fantastický výkon znovu musel sklonit před Jakubem Jančíkem. Malou náplastí pro něj mohlo být, že ho poprvé v sezóně porazil alespoň v počtu vyhraných RZ v rámci jednoho podniku, když jich opanoval 5 a v sezóně celkově 11. Dneska to bylo jak na houpačce, bylo to strašně napínavé a my jsme rádi, že jsme v cíli, hlavu vzhůru a těšíme se na příští závody. V cíli Jakeš litoval další mírné ztráty na Jančíka. Baví ho mě to, ale je to škoda, že mě to už druhý závod nevyšlo o desetinky. No. Jestli Jakešovi víc sedí mokré nebo suché podmínky, si ale nebyl úplně jistý. Těžko říct, jako na mokru už mám něco najeté, ale asi to sucho. Před dalším podnikem ve Vsetíně ale žádné velké trénování neplánoval. No asi budu trénovat rozpis ještě a mrknu na onboardy tady z Vyškova a asi nic moc. Tomáš Arnoš se závodem na Vyškovsku protrápil.
přesto bral nakonec velmi slušné a pro něj už trochu tradiční třetí místo. Kvůli útrapám, kterými si před závodem po havárii na Rally Fulnek prošel, byl ale bronzový flek zadosti učiněním. Dneska to byl protrápený závod, nešlo mi vůbec nic, auto nefungovalo, pak jsme přezuli, trošku jsme změnili nastavení auta a zlepšilo se to. Ale dneska ta trojka, to je maximum. Jsem za to strašně rád, že se to šroubování, co jsem na tom autě dělal a že jsem to hrotil do tohle závodu, vyplatilo. Ondřej Studénka na třetí místo z předchozího podniku nakonec nenavázal. Nestačila k tomu ani dvě bronzová umístění v odpolední sekci. Na Arnošta mu nakonec chyběla vteřina a 0,3 sekundy. Nejvíc ho ale mrzel nepovedený dopolední průjezd druhé rychlostní zkoušky. Bohužel jsme zaspali na druhé rzetě a celý den jsme se snažili to dohánět a nepovedlo se nám to už. Každopádně boj to byl, krásný boj. S Oplem Adam už si ale Studénka začíná rozumět a konkurence si na něj musí dávat pozor. Já myslím, že se zapojím pomalu, už i v té poslední rzetě jsme měli na Kubu nebo na Dominika nějakých 6 sekund, což už se zapojujem. Já myslím, že to časem půjde. Rally Vyškov si Studénka až na malé výhrady užil. Šotelníky byly dobré, v prvním průjezdu jsem se jich celkem bál, v druhém průjezdu už to bylo lepší, ale celkově na mě ten Vyškov působil takový rychlý, jakože i tam nějaká ta změněná RZ, ta Ivanovická, byla dost rychlá, to mě nesedělo, ale hezký závod. Michal Kolář v odpoledních průjezdech tedy čtvrté místo neudržel. Na třetího Arnošta mu ale chybělo jen necelých 5 vteřin. A první pódiové umístění v Adam Cupu tak bylo hodně blízko. Bylo, no, tak měli jsme 2,8 na Toma, na té poslední, 2, co si byl za námo Ondra, a my jsme si to na té poslední prohráli sami, my jsme nedobrzdili do retardéru, tak jsme byli postaveni bokem na retardér, tak jsme tam měli takové čachry machry, ale auto je celé a můžeme sedět v klidu na Moravu. Kolář se předvedl ve velmi dobrém světle. Jestli ho k povedenému výkonu namotivoval start na Barunce nebo suché podmínky, ale netušil. Jo, to já nevím. Tak jelo se nám dobře, kluci nastavili nějaké tempo, snažili jsme se to držet s něma, byla to přetahována na každé rzetě, každému se dělo něco jiného, ale nevím. No, my jsme si tady na Ivanovické bráně druhé, tam Ondra zatáhl, my jsme mysleli, že tam budeme mít lepší čas, ale měli jsme ho jenom o vteřinu rychlejší než z prvního průjezdu, tak nám to moc nepomohlo, ale jsme rádi, že jsme v cíli, zazávodili jsme si, tak za nás super. S posledním místem se nakonec musel smířit Radim Orava, když odpoledne netahal za nejkratší konec provazu jen v rámci 5. měřeného testu, kdy zajel shodný čas s Michalem Kolářem, se kterým se podělil o 3. flek. Výsledek bral s pokorou. Jsem spokojený, že jsme celý v cíli, auto v pořádku, jinak spokojený nejsem. Přiznám se, dneska jsem na kluky regulárně prostě neměl. Druhá sekce přitom pro Oravu nezačala vůbec špatně. Ani to ale na lepší umístění nestačilo. V té druhé rundě jsem si myslel, že s nima pojedu. Na Ivanovické po startu super, prostě cítil jsem se perfektně. Pak přišla chybka na výjezdu z Šotoliny a od té doby prostě čím víc jsem tlačil, tak tím ty časy tam prostě nebyly. Takže dneska prostě jsem zhold já ten poslední a jde se dál. No. Po 5 odjetých podnicích je tedy ve vedení letošního Čermák a Hrachovec Adam Cupu Jakub Jančík, který ještě v této sezóně nenašel přemožitele a k tomu vyhrál už 21 rychlostních zkoušek. Na čele průběžného hodnocení tak měl před Rally Morava 37-bodový náskok před Dominikem Jakešem. Třetí Tomáš Arnošt ztrácel už 70 bodů. Seriál Čermáka Hrachovec Adamka pokračuje už 17. září 6. závodem Rally Morava a na Sport 5 se opět můžete těšit na sestřih. Pro dnešek už je to ale vše. Díky za pozornost a u dalšího měření koňských sil brzy nashledanou.